A nyní, dámy a pánové, mým prvním hostem je moje milá kolegyně Monika Absolonová. Já říkám kolegyně, ale Monika je zejména zpěvačka, herečka, muzikálová herečka, ale já se tam trošku deru, proto říkám kolegyně. Jestli jste si všimli, jak jsme se nelíbali, to je proto, že herečkou se tak líbat nemůžete, jí by se rozpad make-up. Právě. A Monika teď startuje svoje turné, že jo, koncertů. Ano, ano. Potom, co krásně povila dvě děti, teda teďko jedno, vlastně to mezidobí bylo poměrně krátký, jak jsou chlapci od sebe? Tři roky. No tak to jde, to jde. Tři roky, jako jde to... Tady až já jsem moc neměla, já jsem nemohla díl čekat teda ve svém věku. Ne, jak to? No tak když jsem rodila Tadeáš, jak mi bylo 39 no. A Matouš je ve 42, myslím si, že třeba bych čekala za 6 let, si myslím, že už by taky Matouš nemusel být na světě, takže já jsem... No ale tak já jsem, jako... mý mamince bylo 39, když jsem se rodila, nebo kolik? No. Tak to vidíte. 38, nevím, nějak tak. A no, pak měla ještě mladší sestru a to jí bylo přes 40, 41, no. Za mě 37, myslím, no. Ale dneska to je posunutý, dneska se rodí pořád vlastně. To jo, ale tak ono se takhle jako rodí, ale když se potom bavíte s těma lékařema, tak vám řeknou, že to je pochopitelně, není to jako standardní není, no, věk, ne, jako, no, není to ideální. Ale my jsme tady měli... Naštěstí to ideální jako my bylo, My jsme tady ale... měli paní, co, oni mají tu burzu s těma vajíčkama. A to dneska není problém, to koupíte ty vajíčka a... Ne, ne. No jo, jo. Já na vás koukám pravidelně a tohle mi teda uniklo, no, burza s vajíčkama. No jste vynechala podstatný díl. No to... No prostě to vajíčko jsou dárkyně, oni ho dávají, to jsme tady řešili. Oni ho dávají a oni jim kompenzují to, že tam přišli, tak jim dají za to asi 30 tisíc, za to, že museli je tramvají, ale... to je taková kompenzace. To není za to vajíčko, to je za tu cestu a že se ráno museli učesat a tak. No, a to vajíčko dají studentky třeba a pak ho zase někdo jako nafasuje nebo koupí, nebo to už nevím, jak je to dál, ale to se rozjíždí, sperma se taky už dává, to budou všechno stejně věci k mání jako cokoliv jiného. A budou vánoční slevy na to. No na ty starší kusy, že jo? Máme tu sperma z 45. To se zlevní. Po partizánovi on se ukázalo, že nebyl partizán, on byl vlastně na druhé straně, no, tak... Tak bude, černý pátek, ale výprodej. Ne. A Velikonoce, to bude obzvlášť dobrý. Takže, no ale na druhou stranu, vy máte Tadeáše, že to já důvěrně znám. Ano. A Matouše. Ano. Tadeášovi jsou čtyři. Ano, a Matouš Věro. Matouš jsou Věro. Skoro stejně. Tadeáš je total hokejista podle toho vašeho popisu. No, on je takový, teď hlavně je... Tady je máme chlapce. Ano, ano, to bylo zrovna Matouškovi. Tak oni jsou taky děti hokejisty, ale Tadeáš jako se v tom hodně jaksi... Takhle, on se vzdínul v jakýmkoliv sportu, miluje Davida Pastrňáka úplně. Já taky. A jo. My jsme se stali celá rodina už fanklubem Davida. Pastrňáka, no nejste asi jediná rodina. Určitě ne, ale vlastně mě my na něj... My se na to nedíváme doma, protože já bych na něj žádlil, víš? Tak já se teda přiznám, že ho úplně zbožňuji a ještě navíc hrozně přidal body, teda takhle jemu to je asi úplně jedno, že u mě se mu zvedly nebude body. Nebude to zřejmě životní pro něj pecka, ne, ne, no. Určitě ne, ale v každém případě on chodil na všechny vyhlášení s maminkou a mně to přišlo tak krásný, že takhle jako úspěšný kluk nemá vedle sebe nějakou kunďavou blondětou. Já bych takhle chodil taky, ale nic jsem nevyhrával, takže nebylo kam jí vzít. No, ale to je prostě krásný, že tam nejde prostě s nějakou kozaticí, ale že tam jde s maminkou, mě to přijde úplně skvělý. Počkejte, proč by tam šel s kozaticí? No, s nějakou svou slečnou. A že proč tak... říkáte slečně kozatice? Tak většinou takhle jako hodně úspěšní kluci někdy mají no. Vedle sebe... Taky... Kozatice? Takový kozatice. Jako od kdy je žena kozaticí? Takhle. Moniko, známe se leta. Ano. Vy sama sebe považujete za kozatici? Já úplně ne. Já úplně nejsem... Vy jste jako pod kozatice ještě. Ne, ne.
Já to myslím tak, že kozetice jsou dámy, které mají ty silikonové ňadra. Tak tomu říkám já kozetice. Takhle. A myslím to jako ne handlivě, jako hezky. Já, no ne. A většinou tak... jsou k tomu prostě strašně jako krásně hubený a dlouhonohý a tak. Tak já to říkám kozetice. A... Tohle ženy poznají daleko líp. Muži to jenom obdivujou vlastně. Ale nevím teda, možná jsou v tom lepší než já to tak nepoznám, ale to už je jako taková staroba. No ale já se chtěl zeptat na jednu věc. Tadeáše, má to už 4 roky a rok. Ano. A teďko začínáte koncertní turné. To je zábava pro takovou ženu, matku a zpěvačku, ne? Je to velké. Máte hlídání? Mám hlídání maminku, která maminku. Kvůli mým dětem šla do důchodu a Tomáše, který večer nepracuje, takže hlídá. V každém případě teď to máme tak jako zpestřený, protože jediný, co zpěvačka by neměla být, je nemocná. Ano, to by neměla. Takže Tadeáš má zápal plic, takže to je jako, no, takže to je jako bezvadný. Krom toho, že jsem se to, že má zápal plic, dozvěděla půl hodiny před prvním koncertem, což mi nebylo úplně jako dobře, takže jsem vyřizovala doktory a tak, ale zase to mělo jedno plus, že jsem vůbec neměla trému. Já jsem jako velká trémistka a vlastně jak jsem měla starost o Tadeáše, tak mi tohle to jako úplně... se stalo druhou. Vlastně ten koncert v tu chvíli nebyl to nejpodstatnější, ale vlastně se mi pak skvěle zpívalo a když jsem skončila, tak můj manažer přišel říct, že to je v pořádku, že jedu z nemocnice domů a že to je jenom jako začátek zápalu plic, takže je to vlastně v pořádku. Ale že se teda vykuríruje. No, doufejme, ale jenom je sranda, že vlastně já bych se jako neměla stýkat s lidma, kteří jsou nemocní. A kamarád jeden, já se říká, hele, to je jako, já jsem na nervy. A on říká, Ježíš Maria, tak už jsi jako zkušená, tak přece víš, jak tohle udělá. Říká, ano, já jsem se dřív jako nemocným lidem vyhybala, svým vlastním dětem nemocným se vyhnu dost těžko. Ne to těžko a druhá věc je, oni by vám vysvětli, vy máte společnou tu biofloru, nebo jak se tomu říká. Čili ta rodina vždycky. Jo. Já to vidím u nás, protože to všichni pak dostaneme tu nemoc, ale... tak mně se to teď nehodí. Ne, to stihnete odzpívat. Kolik máte těch koncertů? Mám jich 5, 6, no, tak to stihnete ale mezi pak... tím mám ještě vystoupení, ale až vlastně končím, ne, až 22. prosince. Ne, to tělo zabere a pak padnete, no. To tak bývá. To nemůžu, protože pak peču Vánočky a pak jsou Vánoce. A proč pečete Vánočky? To se dá objednat? Pro mě to baví. Jo, vy jste vlastně... Začne, no, mě tím začnou jako Vánoce. A jako jak, že máte zástěru, jste u toho těsta? No, nemám zástěru, jsem vždycky prostě úplně špinavá jak jetel, ale vždycky to je tak, že mě tím jako začínají Vánoce. A kdybych se tam neňahňala s těma Vánočkama, tak já mám pocit, že to nezačne. Já se vždycky pustím Karla Gotta, a začnu matlat těsto. A počkejte, mám jak dlouho začnu... matláte, jak dlouho? No, vzhledem k tomu, že peču 20 Vánoček a skyla... Pečete 20 Vánoček? Ano, a skyla jsou 2. A nikdy jste nám nedala žádnou? Já sám několikrát chtěla dát, ale... Já bych chtěla, mám nejradši. Já jsem se Ivanky ptala, ale já jsem to vždycky pekla v době, kdy vy už jste jako... A já se právě letos těším, protože ten Matouš, ten roční letos, ty Vánoce bude vnímat jako už intenzivně. No záleží, jak je vnímavý taky, no. Tak je mu je rok? Rok a on je poměrně jako vnímavý. Ivanka mu teda říká pan Pravítko. Pan Pravítko. No a tak teďko to máte ještě dobrý, protože on až Matouš bude ještě větší, tak si začnou prát chlapci. To už dělej teď. Jo, už se tak perou. Jako, on totiž tady až vždycky chodil a jako tak vždycky jako... fláknul takhle zezadu do hlavy. Rozčeknul. No jasně. Tak to, do toho má tam ty hokejky, vždycky říká, mami, odnes si toho Matouše a Jonáš jde taky pryč, to je pes. Takže my se vždycky musíme všichni kompletně vystěhovat, aby pan Tadeáš si tam mohl hrát hokej i s brankou. A on, hlavně na cokoliv kouká v televizi, tak mění sportovní náčiní. My máme doma skoro všechno. Ten byt nemáme úplně velký, že my se tam takřka už nevejdeme. A on co vidí za sport? On co vidí, tak už tam jdeme. Jediný, co nemáme, je biatlon, ale on je vynalézavý, takže z hokejek si udělal lyže. A nevím, a z další hokejky jsi udělal pušku a střílel. No. Jo, čili biatlon zvládnul taky všechno, s těma pomůckama. Všechno, takže on nás tam takhle to, ale už ho právě tak jako pošťuchuje a divně. Já jsem říká, ty se budeš divit, až se ten Matouš jednou otočí a jednou ti flákne. A už se to děje. A já mám jako radost, že ten Matoušek se jako nenechá, že to není... To máte teď tu radost, to uvidíte, pak se to, pak se to vyšetřuje celkem... Bez šance zjistit, protože lžou oba a nezbývá, než vyhlásit stanný právo. To znamená, seřežu oba. Vyšetřovat to nebudu. No a i tak, jako a tyhle ty se prali takzvaně potichu. Jak potichu? Abych to neslyšel. My se prali pěstma potichu. Ne. A já to slyšel jenom těma úderama o zeď. Takový... Takový dunění slabý.
A tam se přišel, oni se řezali a dělali na sebe. Se řezali potichu. No, ale Moniko, při tom zpívání a při těch všech vystoupeních, pak co když jako se nastydnete nebo něco? No to je právě to, co jsem teď řešila. No a co teda, no a co se dělá? No nic, budu v háji, budu volat paní doktorce Vidrový a v jakoukoliv noční dobu. A vy nemůžete říct třeba na koncertě, že některé písničky vynecháte z důvodu nemoci? No to ne. Budete zpívat jenom jednodušší? Nějak... To ne. Nebo to ne. Níž položený? Nebo... Ne, to by mě jako hamba fackovala. No tak někdy to nejde, ne? No tak to by se to muselo celý zrušit, ale vždycky člověk do poslední chvíle se snaží to jako nějak urvat, no pak se stane, no, že se to urve. No je, citlivý, je to hlavně blbý, protože teď, můžu to říct, je to můžete říct, co chcete. Protože vlastně, když jste člověk nemocný, tak se tvoří hleny. Ano. A ty hleny chodí v tom krku, tak jako tam sklouzá. No popisujte to tak podrobně, všichni víme. Všichni víme, co jsou hleny v krku, no. A vy si vždycky lehnete na něco tak zvláštně. No, když se ten hlen zachytí na tu hlasivku, ano. Tak ona jak kmitá, tak vlastně nemůže kmitat. A, ano, protože je zahleněná. Ano, a stane se nějaký jako karambol. To vypadá, že já mám pořád zahleněný hlasivky. Ne, já jsem vás slyšela zpívat. No. A bylo to dobrý. Ne, ale počkejte, no to je tenhle problém, tak na to máte něco, na hlasivky. No ale na to vlastně v tu chvíli nic to neuděláte, ten hlen se urve během toho zpívání a vy jenom cítíte, jak stejká. To jste tak hezky, něžně, žensky popsala, že jsem si řekl, že vám naleju, abyste se vypláchla trošku. Ale já jsem to říkala blbě, ale tak to je. A vy jenom víte, že teď se stane něco s tím hlasem a už to vůbec neovlivníte. To už vůbec není ve vašich jako rukou. A to jste mě neměla říkat, protože já na to teď budu myslet třeba i v divadle, když budu mluvit, si budu říkat, cítím hlen, jak stéká. Já jsem to doteďka vůbec nevnímal. Nebo jsem si odkaštal a teď už je tam. A tak to je? Tak to je? To je peklo. Ne, ale tak já vždycky to sleduju, a protože ty zpěváci říkají, já na to mám recept, bajíčko, anebo vypít Pert, bíle. Na to není žádný recept, na tohleto. Není. To prostě musíte to nějak jako ustát. Herec může mít jako trošku křáplej hlas a lidi to pochopí. A u toho zpěvu to taky do nějaký chvíle jako jde, než se právě začne. A hlavně ono, když jste jako zpíváte díl v indispozici, tak se začne dít, že o ten hlas přicházíte samovolně. Nic s tím jako, není na to vlastně nic. Říká se, že se má jako hodně spát a vyhýbat se nemocným lidem. Tak vzhledem k tomu, že ty nemocní jsou moje děti, tak těm se nevyhnu. A to jsou hlavně ty dva, co vás nenechají spát zároveň. A tak je taky dobrý, že bych prostě měla spát, což se taky neděje. Takže je to jako zábavný. Já prostě věřím těm mým hlasivkám, že se na mě nevyprdnou a že to, se mnou, že to se mnou do toho 22. prosince vydržej. A pak jim slibuju, že budu úplně mlčet. No úplně ne, ale jako nebudu jim dávat tady ten CRS. No každopádně jsme ale domluvený, že dneska tady na závěr zaspíváte. To bych moc ráda. Dobře, pokud jste nějak zahleněná, tak se odhleněte. Monika Absalonová.